Neuvěřitelných 50 let existence oslavila Hradecká základní škola Števcova. Pro všechny rodiče, současné i bývalé žáky a také širokou veřejnost byl připraven bohatý program. Za těch 50 let se toho ve škole hodně změnilo. Změnila se toho celá řada. Jedna věc je, že se změnil celkový vzhled budovy, ať už zvenku nebo zevnitř, ale to není asi ani tak zásadní, jako spíš, že se změnily nejrůznější metody, změnily se forma výuky a samozřejmě se změnilo i to, co si žáci odnáší za vědomosti a dovednosti z naší školy. V rámci oslav se návštěvníci mohli podívat do jednotlivých specializovaných učeben, nahlédnout do starých kronik nebo si reálně vyzkoušet, jak se kdysi vyučovalo. Připravena byla totiž i historická třída, včetně vybavení a také učebnic. Dokážeš si představit, že by ses učila ještě v takovéhle třídě a co tě zaujalo třeba? Asi si to představit úplně nedokážu, protože sedět 6 hodin asi v těchto lavicích by bolelo, ale zaujalo mě tady jako ty lavice, no, vypadá to zajímavě. A ty tašky, co nosili dřív učitelé, tak to je taky pěkný. Zavzpomínat přišli nejen žáci, ale také učitelé. Paní Milada Smítková učila na Števcovce celých 32 let. Já jsem na té škole začínala, to bylo v roce 73, kdy se první rok dodělával ten pavilon, kde stojíme. A pak se teprve přistavoval ten druhý a nakonec bazén. A bylo to, byli jsme tady ještě o prázdninách a vlastně celá ta škola to byla hrubá stavba. Se to dodělalo, no. A pak teda jsem tady od té doby působila až do penze. V rámci oslav byla v budově školy za přítomnosti primátorky statutárního města Hradec Králové odhalena pamětní deska panu Števcovi. A přálo se i do dalších let. Já bych určitě popřála Zoši Števcové, aby i minimálně dalších 50 let bylo skvělých a úspěšných, tak jako stávajících 5 dekád, protože s touto školou já si spojuji především hodně sportovních, ale i studijních a skvělých výsledků absolventů a žáků, takže podle mě je to škola, která funguje perfektně a ji přeju, ať se jí moc daří i dál. A těším se, že dneska odhalíme desku Jaroslavu Števcovi, byť to není asi nejznámější postava hradeckých dějin, anebo snad i českých dějin, ale je fajn si připomínat, proč se naše školy nějak jmenují a vzdát úctu i takovému člověkovi. Připomínaly se i nejrůznější údaje, například o rekordním počtu žáků v daném školním roce. Mám takový údaj, že nejvyšší počet žáků, který v naší škole kdy byl, bylo 1619 žáků v roce 1981 až 82, tak to je fakt rekordní počet, když to vezmeme, že dneska jich tady je 780, tak to je opravdu jako obrovské množství a nedovedu si dnes představit, že by tady takový počet žáků byl. Oslava probíhala celý den, připraven byl i bohatý kulturní program a 50 let existence školy přišly oslavit stovky návštěvníků napříč všemi věkovými kategoriemi.